Zdár, jsem Easy. Máme tady první prázdninový den a proto jsem se rozhodla, že odložím klobouk, protože je v něm docela horko a hrozně potí vlasy. A použiju čelenky, kterých mám neuvěřitelnou sbírku. Jo, mám asi tak plus minus 200 čelenek. Vy, co mě znáte osobně, co jste mě někdy potkali, tak víte, že jsem 100% měla na hlavě nějakou čelenku. Ať už s mašlí, se zvířátkem nebo s čímkoliv jiným. Dneska to teda vidím jenom na takovou jemnou černou kytičku, protože prostě proto chce se mi. A máme tady další díl Uloveno. Uloveno znamená, že vám budu ukazovat věcičky na téma Harry Potter, které jsem ulovila za předešlý měsíc. Tentokrát to znamená, že vám teda ukážu věcičky za červen. Mám tady 7 věciček, které jsem tady vybrala, ukazuju tady, protože mám tady položený na stole. A ještě vám ale musím říct, že tentokrát vám ukážu pouze 2 popky, exkluzivky, protože v minulém videu jste viděli, že jsem si všechny popky tady takhle postavila na sebe, naskládala jsem si je podle čísel. A teď se mi samozřejmě nechtějí vyndávat ty různé popky, které jsem si pořídila. Takže vám tady budou aspoň vyskakovat obrázky. A koupila jsem si celkově 6 popek, které vám tady neukážu teda, ale aspoň vám řeknu, které to jsou. Koupila jsem si třeba Lunu, Lenku Láskorádovou. Co na ní říkáte, já myslím, že je skvělá. A pokud mě sledujete na Instagramu, tak jste ji už určitě viděli na nějaký fotce. Jsem tam jako Ice Queen Easy a můžete mě sledovat i na TikToku, tam jsem jako Easy Weasley. Jako další popka, která mi přibyla, tak je Hermiona s obracečem času. Já myslím, že vypadá docela dobře. Pak tu máme Harryho Pottera, ten je z plesu, z vánočního plesu ze 4. dílu Ohnivý pohár. Pak tu máme Parvati Patilovou, která mi tak trochu dorazila s odřeným nosem. No, ale nevadí to, přežiju to. Další popku, kterou jsem si pořídila, tak je tenhle ten dokonalej Dobby s ponožkou. Vypadá skvěle a hrozně dlouho jsem si ho přála. Pak tady máme Cho Changovou, když už jsem si teda pořídila toho Harryho, tak abych měla takovou tu dvojici, která nakonec na ples společně nešla. No a já si myslím, že jsem teda vyjmenovala všech 6 popek. Pokud ne, tak mi to můžete napsat dolů do komentářů a já vám když tak dalším Uloveno prozradím, která byla ta další. A teď už se konečně můžeme vrhnout na ty reální věcičky, které vám teďkon ukážu. Jak už jsem říkala, máme tady první prázdninový den a to znamená, že nás čeká spoustu sluníčka, koupaček a bůj čeho ještě. A proto jsem si pořídila úplně skvělou osušku. Chcete ji vidět? Já si myslím, že jo. Takže ta. Mám tady osušku Harry Potter. A koukejte na to, je tady Harry, který chytá zlatonku, ale tu zlatonku vám musím ukázat, protože až dole. Takže takhle. A myslíte, že tu zlatonku chytne? Co myslíte? Tahle ta osuška vypadá naprosto skvěle. Jsem hrozně ráda, že jsem ji ulovila. Co na tu osušku říkáte? Sválně. Já teda nevím, jestli bude sát, protože ze zádu je samozřejmě taková ta klasická. Ale doufám, že jo, protože mám i několik osušek, které jsou naprosto krásný. Neříkám nic, ale vůbec nesajou. Takže jsou naprosto k ničemu. Uvidíme, jak to bude vypadat, ale těším se, až si ji třeba někam k vodě vezmu. Jako další věcičku, kterou jsem si pořídila, tak je tenhle ten nádherný Voldy. Takhle maličká lampička, ale takhle když ji rozsvítím, vy to nevidíte, bohužel, ale hezky svítí a proč ji mám pořád v krabice, je to jednoduchý. Tady ta lampička, nebo spíš ta krabička má strašně nádherný pozadí a když se večer rozsvítí, tak to krásně svítí, úplně rozsvítí to vlastně všechen ten text, který tam je, který je kouzelný. Z této série lampiček tak ještě můžete pořídit Harryho, Hermionu, Rona, Hagrida Brumbála, neviditelného Harryho, to bych docela brala, Hedviku a Lunu. Lunu bych taky brala. Takhle vám je můžu ukázat ze zádu, i když ono tam nic vidět není skoro. A tady to je číslo 009. Škoda, že to není sedmička, to by byla jako James Bond. Ale hrozně krásná. A říkala jsem si, musím si udělat radostku, takže na začátku měsíce června jsem si pořídila tady tu krásnou lampičku. Jako další mi dorazily tady ty krásné šachové figurky. Kdo hraje šachy, tak už dobře poznává, nebo kdo si pamatuje z filmu, tak poznává, že jsou to samozřejmě koně s jezdcema, kteří mají na sobě
brnění a palcát a štít a tak. A mám tady černou i bílou. A je to kvůli tomu, protože jsem si říkala, že by bylo fajn je fotit společně s Ronaldem na koni. Na tom stejným. Ano, čarodějnické šachy. A tady takhle ze spoda, když je, no ze spoda tady ne, tady takhle ze spoda, když je zapnete, tak oni i řechtají, což je naprosto skvělý a docela mi to překvapilo, když jsem je poprvé otevřela. Ale asi vám to neukážu, protože mi to nejde. Ha? Ten černý mi nejde. Jde jenom bílej. To nevadí. Ano, tak takhle řechtej, je to úplně šílený. Říkala jsem si, no ještě, že to nebylo zaplý, když ten balík přišel, protože by asi docela koukali, že mám v krabici koně, co tam vlastně dělá. Takže mám tyhle ty krásné figurky. Jako další věcičku, kterou tady mám, tak je v takovémhle kelímku, velkým, stříbrným. A takhle, když se podíváme, tak jsou tam puclíky. Bohužel, absolutně netuším, jak ty puclíky vypadají, ale prej, že by to mělo mít nějaký kruhovitý tvar. Mám takový návrh. Mohli bychom si dát nějaký povídací video a já bych přitom skládala tyhle ty puclíky a tím pádem bychom věděli, co tam je. Pokud to teda složím, ale já myslím, že jo. I když mi to teda bude trvat asi díl, protože absolutně netuším, co tam vlastně skládám a jak to má vypadat. Co myslíte? Dáme si nějaký povídací video? Pokud byste chtěli takový video, tak mi určitě můžete napsat dolů do komentářů, o čem bych si s váma měla povídat, když už budu skládat tyhle ty puclíky. Jsem docela zvědavá, na co přijdete. Jako další věcičku, kterou tady mám, tak je naprosto úplně úžasná a jsem z toho byla odvařená. A máme tady takovýhle zarážky na knihy. Vidíte, co je tam napsáno? Na tom podstavci pod tím rytířem. Virtutum locomotor. Naprosto krásná scéna, při které běhá mráz po zádech. Já mám normálně husinu na rukách. A samozřejmě tyhle ty zarážky jsou něco kouzelného a byla jsem šťastná, že jsem to ulovila. A představte si, byly na bazaru jenom za 80 korun. Obě. Takže nechte je tam. Jo, a musím dodat, jsou z plechu, takže se mi nerozbijou. To je důležitý u mě. Než si ukážeme popky, exkluzivky, které tady mám, tak vám ještě ukážu jeden úlovek, také z bazaru. A jsou to tyhle ty nádherné samolepky, z kterých jsem byla naprosto odvařená, když mi dorazily, protože mi šíleně moc připomněly moje dětství. Tyhle ty samolepky si pamatuju, když jsem kdysi dávno dostala, bylo mi tak asi 12-13 let, ale samozřejmě jsem je všechny vylepila všude možně. Na skříni a na papírech a na notísku a nevím kde ještě. A tím pádem jsem šťastná, že jsem je sehnala teďkon na bazaru. Jsou z roku 2001 asi, nevím, nemám ponětí. Jo, 2001, když vycházel první díl do kin Harryho Pottera, což znamená Kámen mudrců. A je to naprosto krásné a jsou takový třpitivý. Vy, co se tak trochu pohybujete v tomhletom Funko Pop průmyslu, tak víte, že vyšly nové figurky Harryho Pottera, exkluzivky. Tou první tak je tady Harry Potter, který má na sobě neviditelný plášť. Je naprosto nádherný, co si budeme povídat. Udělali to krásně, jo? Mně se taky líbí Harry Potter, je to divný, ale tady ta popka je opravdu krásná. Líbí se mi i samozřejmě ta obyčejná popka, kterou jste viděli ve videu, kdy jsem rozbalovala balíček z Potter Shopu, kde jsem si koupila právě celou novou edici popek. A tady ta je hrozně krásná a krásně mi doplňuje celou tu řadu. Aby toho nebylo málo, tak jsem si musela pořídit ještě jednoho Harryho. Tak mám tady Harryho Pottera s dvouma hůlkama. Sami moc dobře víte, že jedna hůlka je bezová a jedna je jeho. Ale teď z nějakého divného důvodu mi připadá, že nebyla jeho. On přece svoji hůlku někam... Ne, byla jeho, protože pak se našla jeho hůlka. Měla jí Winky. Jasně, nebo ne? Nebo jo? Ale já mám nějaký potrhecký problém poslední dobou. No, nebudeme to teď řešit. Já ty škrtny všechny úplně odeženu.
nějaký strachopudy a takovýhle věcičky, nebojte, stane se to. A musím pokračovat tady k tomu krásnému Harrymu, který se mi teda tolik nelíbí jako ta předešlá popka, když je v tom neviditelném plášti, ale je taky krásná. Co na ní říkáte? Tohle teda bylo uloveno za červen, já doufám, že se vám video líbilo. Určitě mi dolů do komentářů napište vlastně všechny otázky, na které jsem se vás ptala během videa, a napište mi, jestli vám přibylo něco kouzelného ze světa Harryho Pottera, protože budu hrozně ráda, když tam budeme moc pokecat třeba o nějakých věcičkách, protože vám tam občas na nějaké komentáře odepisu, teda pokud se nejedná o slovo první, protože je to naprosto k ničemu, nechápu, k čemu je to dobrý, ale... Dobře. Mockrát vám děkuju, že jste se dneska dívali na video. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, můžete mi sdílet mezi všechny mudly, ale i potrhecké kamarády, a já se na vás budu těšit u dalšího videa.